Takže zdravím vás lidi, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa ze hry Soviet Republic Workers and Resources. A jak vidíte, konečně začíná sklizeň a my, mezi tím, než naše sklizeň skončí, tak začneme trošku něco tady vytvářet a tím by bylo myslím si, že jo, tady kamenolom a ten vlastně jakoby vůbec asi nic nepotřebuje. Tak. Budova je bez elektrárny. Já si myslím, že tady u toho to nevadí. Ale potřebujeme k tomu postavit stavební podnik. Průmyslové stavby, jo. To je ono. Závod podzemních staveb. A ten teda píchneme asi sem a musíme koupit bagr rychlost level 30 a já si teď vůbec nepamatuju. Jo, ještě musíme koupit něco, co to uveze. A to bude nějaký válník. Kolik ten bagr váží? Bagr váží 11 tun. Takže my potřebujeme válník, který je schopný uvést 11 tun. To je tohle. Takže my tenhle bagr chceme naložit sem. Žádný prostor na nakládání na korbu. Jak to, že ne? Že by to byla ta druhá budova. Tak, bagr. Tak. Válník? Ne, jenom jednou. Prodat. A tohle dát na korbu sem. Jak žádný prostor? Start. Aha. Jo, takže nakládání auta tady prostě na tom schoříme. Ach jo. Válň. Takže by tohle. A tak jo.
Vyložit. A start. Tady. A sem. A start. Joha. Tak dobrý, ono se to tam dá koupit takhle. Bože můj. Zpátky. Zrušit cestu. Zpátky, jeď. Predat vozidlo, jo. No, takže my tady v tuhle chvíli... můžeme těžit štěrk. A tady vidíte, že už nám se hezky plní sýpka, což je úplně super. Mezi tím, co my jsme přicházeli na to, že ten bagr se tam dá prostě jenom koupit. Bože. Tak. Další, co budeme potřebovat, je... Báňa. Jo, závod na zpracování kamene. Tak a to uděláme takhle, protože tady dáme cestu tak. Elektřina nám tam došáhne. Tak. Žádní pracovníci, to se spraví. Máme tady tohle. Tebe prodáme, tebe nepotřebujeme. Vlastně jo, potřebujeme. Tohle taky potřebujeme. Tak. A teď je to jednoduchý. Bus stop. Postavíme. Tak, jedna zastávka. Druhá. Třetí. A tady postavíme čtvrtou. Tak. Teď nakoupíme autobusy, tyhle ty ukrajinský, a ty pojedeš sem, sem, a start. Tak, my tady spojíme cestu zatím. Řekl jsem, že spojíme cestu. Úplně se na to nedá dívat, ale to je v pohodě. Takhle. Takhle. Tak, sem dojdou. Sem taky dojdou. Takže... ty... pojedeš odsaď. Sem a sem a start. Tak, to bysme měli zařízený práce tady. A teď potřebujeme postavíme velký skladiště, nejsme žabaři.
to má silnici tady. Tak. Takhle. Tak a postavíme další zastávku. Jo, postavíme ji tady takhle. A vezmeme poslední autobus, který zatím máme. Pojedeš sem, sem a sem. Ty vezmeš tohle, tady, se naložíš a pojedeš sem a start. Tak a teď uvidíme, jestli nám to bude fungovat. A koukám, že tady už sejeme druhou várku. Tak. Sklad obilí máme naplněný. Z 28%, to je super. Tak a tady vezeme... Nic, protože tohleto auto nemůže vozit to, co my potřebujeme. Takže... choď do depa. To je sem. A my potřebujeme korbu. Tak, sklápěč, jo, to je ono. Tohle může vozit štěrk. Takže koupíme tyhle ty dvě sklápěčky a budeš jezdit odsaď sem, start. A uvidíme, jestli jedna bude stačit. Podle mě by měla. A tady budeme zatím skladovat teda jenom lomovej kámen. Ne, tady budeme vlastně skladovat štěrk. Jo, tady už budeme skladovat jenom štěrk. Jak se to přiřazuje? Definujte, nebo... Jo. Takže tohle... Jo, jasně, já už to chápu. Tak, jak to vypadá tady? Tady se nakládá o 106. Budeme jezdit teda ve dvou, aby se tady nečekalo. A vystartuj. Tak. A... Tady teda se nám sklízí a zasejvá znova. To je paráda. Jo, jo, ty se tady nakládáš, to je super. Lidí máme dost, akorát nám chybějí zdroje. Tady už se skladuje. To je super. A další bychom potřebovali výstavbu dřeva, ale ty já si úplně nejsem jistý. Jestli se to dřevo obnovuje. Takže různé odvětví. Tak to zkusíme, jestli se nám to tady bude do
naplňovat. Snížíme počet pracovníků, koupíme nějaký stroj. No, tak samozřejmě, že koupíme V3S-ku, že jo? Ne, nekoupíme, koupíme Tatru, tuhlectu. A zajímá mě, jestli to tady bude se obnovovat. Jo, hele. Takhle je to úplně ideál. Jo, to je super. A tady se budou skladovat došky. A my si musíme postavit nějaký skladiště. Skladiště postavíme. Postavíme velký skladiště. Protože ho budeme potřebovat. Někde tady, aby jsme to měli kousek. Tak. A ty můžeš vozit došky, můžeš vozit došky. Ale já si tě potřebuji koupit tady. A koupíme si tohle. A ty budeš jezdit odsud sem. A start. Tak a za chvíli už si budeme moc dělat hromadu věcí sami. Nebo spíš stavět, ale bude nám to trošku trvat. Takže tohle to je nějaký začátek, jakoby... Co to tady je? Jo. Začátek toho, jak by to mohlo vypadat, když si budeme stavět cesty a budovy sami. Protože pak si vlastně tady v té stavební kanceláři můžeme dát, že to chceme stavět jenom z vlastních zdrojů. To se vlastně můžeme podívat tady, když budeme chtít třeba... Tohle ne. Ale třeba uhlí. Tak se nejdřív musíme podívat teda, kde ho vůbec můžeme těžit. A tady žádný nikde není. Takže se podíváme tady na mapu. Uhlí. A uhlí tady ve okolí je tady někde. Úplně nevím teda, jestli chceme uhlí. No, tady není vůbec nic. Tady je. Tady máme nějaký malý naleziště uhlí. Takže to si pak asi jako vyzkoušíme, ale já jsem vám chtěl ukázat to, když... Budem stavět sklad obilí, krčma, lihovar, potraviny, potravinářský závod, chov dobytka. To jsem chtěl ukázat. Nestavět. Tak by to mělo jít. Počkat, chov dobytka. Chov dobytka. By potom měl jít z našich vlastních zdrojů. A tady si budeme pak muset roztáhnout ještě nějak inteligentně elektriku. Tak. Stavba je zastavená, není přidaná žádnému závodu, žádní pracovníci ani stroje. Chybí u stroje, beton, štěrk, asfalt. Takže tady když vidíte, tak si pak my můžeme postavit... budovu za svý. Zdroj štěrku není... Není. Tak, a když dám tady ten štěrk, jak to přiřadím? Jak tam přiřadím ty zdroje? Nová stavba tady.
No nic, to já zkusím na to přijít, ale tímhle tím bych dnešní video ukončil a příště budeme pokračovat v tom, aby jsme si dokončili tuhletu budovu sami nějakým způsobem a zařídili si zbytek věcí, kterým budeme moct dělat sami. Takže já vám děkuju za pozornost, pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr nebo koment. Já se budu těšit u dalšího videa z této hry a mějte se hezky, ahoj.